Drahý pane prezidente, milí soukanovci, kavárenčtí pornofilové, už se mi v tomto dlouhém, nudném létě stýskalo po nějakém tom vašem vzkazu, pane prezidente, a nesklamal jste. Váš včerejší rozhovor pro Blesk byl tak myšlenkově bohatý, že prakticky není možné obsáhnout celý jeho mentální titanismus. Přesto si však myslím, že by 3 jeho aspekty si zasloužily rozvinutí, případně možná nějakou tu malinkatou korekcičku. Musím vás moc pochválit za to, jak jste se vysmál tomu think tanku evropské hodnoty. Obvinit vás z něčeho tak nečestného, že jste trojský kůň Moskvy. Trojský kůň, co je trojský kůň, že? To je nějaký skrytý, rafinovaný způsob, jak něco někam propašovat, jak něco podrývat, ničit zevnitř. A to vy neděláte. Přece všichni vidíme, že při Putinovi a jeho politice stojíte zcela otevřeně. Vaši výzvu, abychom se my, občané, ozbrojili, jsem vzal zcela vážně. Dnes ráno jsem požádal o zbrojní pas. Jen doufám, že to též neudělají někteří spoluobčané, protože třeba, kdybyste viděl některé lidi u nás v ulici, nechtěl byste, aby měli zbraň. Ale co je nejdůležitější, co mám dnes na srdci především, no, je trochu choulostivé. Ale nakonec už jsme oba dospělí, tak bychom si mohli pokecat jako chlapi. Co, Mildio? Víš, zdá se mi, Mildio, že nemáš úplně reálnou představu o lidské sexualitě a no, některé tvé anatomické představy jsou, no, matoucí. Je to trochu překvapivé, protože na základě dostupných informací alespoň částečně sexuálně aktivní jsi byl. Pojď, Milošku, vysvětlíme si to, to bude nejlepší. Tak nejdřív ta první věc. Emilio, tohle jsou pasy. Jak vidíš, s tím, co jsi říkal, to opravdu nesouvisí, to vypadá jinak. Opravdu hodně jinak. Pak to tvoje Stella hodná. To není úplně nejlepší lichotka, Milošku, nevím, kde jsi to vzal. V naší kultuře přece ženy nejíme. Samozřejmě existují určité praktiky, ale k takovým opravdu není zvykem se veřejně hlásit. No a ta nešťastná včerejší myšlenková ejakulace. Doporučil si doslova ejakulaci myšlenek, nikoli v spermatu. To neděláš dobře, Miloši. Uvědom si, všichni stárneme a potřebujeme, aby nás nahradili mladší. Když už nic jiného, tak proto, aby pracovali, platili daně a třeba my měli důchod. Milošku, já nechci zabíhat do nějakých příliš velkých podrobností, ale ejakulaci spermatu, tu bych občanům spíš doporučil. Ideálně do těch pasů.